Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny. A dneska se koukneme na komiks bez jména od srbské autorky Niny Bunivač, která ho sama napsala, nakreslila, už tady od nikdy si dávno vyšla v češtině odčina. Vydal nám ho tady Argo a jak vidíte, je to pevná vazba, je to velký formát a je to černobílý. Bez jména je komiks, který se mě strašně špatně žánrově i jakkoliv škatulkuje. Je to místy erotický, je to podle komiks debu mytologický, je to trošku jako surrealistický, je to hororový a je to takové jako spletenec všeho. Kde vám řeknu co nejmíň. Máme tady kněžku, kterou na začátku promění bytost jménem Bezimena v muže. Ten děj skočí někam do, já nevím, 20. 19. století a my najednou sledujeme chlapce Benedikta, který funguje jako úplně normální člen společnosti, ale má problém se svou sexualitou. V tom smyslu, že jakoby si nedokáže najít partnerku, není moc asi schopnej normálních jako vztahů s dívkama a je platonicky zamilovaný do jedné spolužačky. No on nám postupně vyrůstá, ten jeho sexuální život se nelepší a jednoho dne potká tady tu svou spolužačku už dospělou, najde její sešit. A v tom sešitě začíná jako objevovat úplně podivný erotický kresby. To je všechno, co vám řeknu. Dál si to budete muset přečíst sami. A je to strašně jako fascinující a je to dělaný s podobným stylem, jako byly Oči kočky, o kterých jsem tady mluvil minule. To znamená, že ať tady nenalistuju nějakou prasárnu, kterých je tady jako hodně, což můžete vidět mimochodem erotický komiks od ženský autorky, to se tak úplně nevídá. Jo, že ten, je to vlastně o tom, že příběh vy si vypráví dvě hvězdy a vždycky na jedné straně máte dialogovou bublinu a na druhé straně máte celou stránkovou ilustraci. Jo, tímhletím stylem to jede skoro pořád. V určitých momentech, nebudu říkat v jakých, ten komiks přepne, změní se na klasický jako sekvenční vyprávění a pak se zase vrátí tady k tomu vyprávěcímu standardu. Jo, perfektně to podtrhuje to, co se v tom komiksu děje. A Nina Bunivač, říkám, kreslí černobílé a ona, když stínuje, tak používá takový jakoby malinký čtverečky, který pak buď ještě podtrhuje silnou černou barvou, nebo to nechává světlý a ona díky tomu mistrně vyvolává atmosféru každého toho obrázku. Jo, takže někde tam máte klasický pohled na chlápka, jak jde do práce a všechno je v pohodě. Pak tam máte třeba obrázek, kde děcka sedí v katolické škole a díky tomu, jak tam ona pracuje s barvama a má tam takový ty jako dětský obličeje, který připomínají panenky, tak ve vás vyvolává takový jako hrozně znepokojivý pocity. A to slovo znepokojivý mě k tomu komiksu sedne asi nejvíc, jo? Že není to nic úplně hororového v tom smyslu, že byste se báli, není to úplně jako erotika typu Manara, kde byste si říkali, je, ta ženská má krásný kozy a ten komiks je poslintali, ale jsou to scény, které jsou prostě takový jako znepokojivý a u některých těch obrázků se nebudete cítit úplně dobře. Jo, to všechno pak vygraduje určitou pointou, která je super a i když na spoustě míst toho komiksu ona dává prostor vlastní nebo vaší vlastní interpretaci a toho, co si z toho vezmete, tak ten závěr je relativně jasný. Ale i když je jasný, tak furt mnoho scén záleží jako na vašem výkladu. Co se mi hrozně líbilo, tak je tady pak i doslov samotné Bunivač, kde vám vlastně sdělí, proč ten komiks napsala, jaký životní zkušenosti ji k tomu vedly. Když se pak na ten komiks zpětně vrátíte, tak v něm zase můžete najít úplně jiný smysl. Ale nemusíte, jo? Můžete si to furt jako nechat vyložit po svým a líbí se mi, že tady ten doslov je a že vám nabízí jako takový zadní vrátka a jako jiný pohled na věc. Takže to by byla Bezimena, kterou určitě nedoporučuju, já nevím, mladším minimálně 15 let, protože jsou tam erotické scény, je to místy drsný a říkám, je to fakt takový jako unikátní mix erotiky, surrealismu, hororu a hromady dalších věcí. Jo, když bych se to třeba vztáhl na, nevím, Andělský drápky od Choda s Mébiem, tak ty byly čistě surrealistický a byly tam takový scény, které mnohdy nedávaly smysl. Tohle smysl dává, ale podivná je ta cesta, která ale má jasně záchytný body. Jo, je to fakt komiks pro lidi, kteří jsou schopní ocenit v uvozovkách umění, protože toho textu je tam málo a vy když si to budete jako pročítat, tak tím můžete, já nevím, strávit 10 minut. Asi to přeháním, jo, ale pak vám to nic nedá. Ale pokud jste schopní se rozevřít stránku, koukat na to
nechat se ovlivnit proudem myšlenek, nějak si to interpretovat, tak ten komiks můžete číst klidně hodinu. A rozhodně se vám to vrátí. Jo, je to fakt jako tak strašně super. Nevím, že by tady vyšlo něco podobného. Měli jsme tady ty oči kočky, ale ty byly fakt jako kratoučký. A ten děj je tam vyloženě přímočarej. Tady je naopak mnohem víc takový jako snovej a psychedeličtější. A fakt se mně líbí, jak tady Argo vydává furt jako jiný a jiný komiksy. A jak se nebojí do toho šlápnout. Takže to byla Bezimena. Říkám za mě velký palec nahoru. Určitě to vyzkoušejte, pokud hledáte něco náročnějšího a něco úplně jiného. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.